Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak RD číslo 1020, dopravce Regiojet ze stanice Čok s příjezdem 5 hodin 46 minut bude o 100 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu zásahu integrovaného záchranného systému. Attention please, delay announcement. The train RJ number 1020 operated by Regiojet from Chuk arriving at 0546 is delayed by 100 minutes. The delay may change. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak Euronine číslo 442 dopravce České dráhy ze stanice Michalovce s příjezdem 7 hodin 48 minut bude o 20 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu zásahu integrovaného záchranného systému. Attention please, delay announcement. The Euronet train number 442 operated by České dráhy from Michalovce arriving at 07:48 is delayed by 20 minutes. The delay may change.